Už druhým rokem se ve Zlínském kraji uskutečnil Den dobročinnosti. Do něj se mohly zapojit malé neziskové organizace, které mají problém dosáhnout na finanční podporu menších projektů. Tentokrát se do finále dostalo 5 organizací, které se prezentovaly před porotou složenou ze zapojených donátorů. Jsou to zástupci teda města, magistrátu města Zlína, jsou to zástupci univerzity a zástupci hospodářské komory. Ti všichni byli ochotní, tak jako loni, se na tom financování podílet. Přispěl také nadační fond Martiny a Martina Růžičkových, Vsetínská diakonie, několik podnikatelských subjektů a asociace nestátních neziskových organizací. Hostitelem akce byl Zlínský kraj. Nejvíce je zaujal projekt CzechSAR týmu, který se zaměřuje na vyhledávání ztracených osob. Vzhledem tomu, že jsme dobrovolní, bez nároku na odměnu, takže si za to nic nebereme, tak jsme přišli požádat o peníze, aby jsme získali ty masážní pany na ukázku první pomoci, protože zatím máme jenom plyšovýho medvěda. A když jdeme do té školky, tak děti si myslí, že to je v pohodě, že to umáčknou, že to není problém. Tak bychom rádi získali sadu těch pan, aby věděli, že to není tak jednoduché, no, aby si natrénovali opravdu tu první pomoc. 3 projekty získali po 20 tisících a budou tak moci realizovat své projekty v oblasti práce s mládeží, opravit nevyhovující kuchyňku ve stacionáři nebo ekologicky vzdělávat, jako tomu je u ekocentra na Pasece. Jde o to seznámit žáky nebo jakékoliv ostatní, co se účastní našeho projektu nebo programu výukového, o tom, jak se vlastně v současnosti s odpadní vodou nakládá a jaké jsou neduhy nakládání s odpadní vodou, co se děje a dít by se nemělo a jaké jsou možné změny a co může každý z nás udělat doma, aby si žáci z tohoto programu odnesli rovnou nějaká řešení pro jejich vlastní domácnost. Nejmenší částku 15 000 korun získal Český Červený kříž v Kroměříži. Ten využije finance ke zvýšení odbornosti lektorů první pomoci. Smyslem akce nebylo pouze tyto organizace podpořit, ale také přiblížit veřejnosti jejich činnost.